popud jedné nejmenované služby jsme kdysi zřídili účet. Přístup k tomuto účtu, přes který převáděla česká mafie velké ukradené peníze, včetně přístupových hesel a kódů, zabavil při domovní prohlídce policista kapitán inženýr Pavel Kolouch. Od okamžiku, kdy byl účet v jeho držení, začalo přes něj proudit obrovské množství peněz v hodnotách desítek miliard korun ze státního na soukromé účty. Protože byl v mém procesu porušen zákon o policii, trestní řád i ústava České republiky, tak jsem podal ministryni spravedlnosti paní Marii Benešové na Ministerstvo spravedlnosti stížnost pro porušení zákona. Jasně a přehledně jsem v ní uvedl to, že policie České republiky při domovní prohlídce de facto ukradla dokumenty, díky čemuž jsem byl odsouzen na 7 let do věznice se zvýšenou ostrahou. Paní ministryně Benešová se ani neobtěžovala na stížnost reagovat a nikdy na ní neodpověděla. Až na dotaz právního zástupce pana Svobody ministerstvo reagovalo. Ministerstvo v dopise uvádí, že mou stížnost už paní ministryně 8.7.2019 odložila. Podotýkám, že stížnost byla podána až dne 15.7.2019. Ministryně ji tedy věštecky odložila už o týden dříve. Ve vyjádření se dále uvádí, že toto vyrozumění se panu Svobodovi přes veškerou snahu do věznice nepodařilo doručit. To je logické. Do věznice, která spadá pod mé ministerstvo, je přeci téměř nemožné doručit nějaké vyjádření. To znamená, že paní ministryně Benešová mou stížnost na porušení zákona nevyřizovala a nikdy nevyřídila. Mohu se tedy domnívat, že souhlasí s tím, že policisté porušují zákony a kradou. Tato stížnost na porušení zákona vlastně stále leží na Ministerstvu spravedlnosti nevyřízená. Pan Svoboda tedy poslal znovu stížnost pro porušení zákona na Ministerstvo spravedlnosti, kde je nyní ministrem pan Pavel Blažek. Zeptáme se tedy stávajícího ministra Blažka, zda bude ochoten tuto stížnost nějak řešit. Zeptáme se, jestli mu nevadí, že díky nepoctivým policistům přichází náš stát o desítky až stovky miliard korun. Jste Judr Pavel Blažek, doktor filozofie, ministr spravedlnosti České republiky, nebo jste Don Pablo, capo di tutti i capi?